Tomáše, jestli bys mohl ještě okomentovat ten příchod do Vítkovic, jestli tě to překvapilo, už jsi asi chystal na Kladno. Tak já jsem rád, že jsem tady a sice v tom lednu jdu na to Kladno, ale za těch 5 měsíců jsem rád a chci se ukázat, co v nejlepším světě. Bude to pro tebe příležitost rozehrát se v tom rychlejším extraligovém tempu, kvalitnější soutěži, pak pro tu důležitou část sezóny pro Kladno třeba, tak to bereš? Tak to neberu, teď jsem prostě tady a budu se snažit tady podávat co nejlepší výsledky a říct si třeba o smlouvu na další rok a akorát už teď vím, že prostě v lednu jdu pryč a tak to je prostě. Jak vnímáš to, že dlouholetý hráč v Třince, ve Vítkovicích? No tak pro mě jakoby s Třincem to vždycky byly specifické zápasy a si myslím, že teď ještě, když to budou derby, tak to bude ještě lepší, ne? Jak jsi vnímal Vítkovice jako Třinečák a teď jak to budeš vnímat naopak? No tak já si myslím, že už od žáku prostě tady je taká zdravá rivalita mezi Vítkovicem a Třincem a znám tady hodně kluků a jako bude to zajímavé určitě. Jak tě přijela kabina? Tak jsem tady první den, takže ještě ani nevím, jak mě přijela. Nebyly nějaké hecovačky ještě, ne? No zatím ne, ale jako jak jsem říkal, no, že tady znám spoustu kluků a si myslím, že to bude v pohodě. Prostě ty jsi v tom Kladně vlastně ani moc neohřál, že jo? To přišlo prakticky nám v zápětí, ne? Ten zabitkovický zájem, ten přesun. Jo, tak jo. To už bylo domluvené ze začátku, že to bude takhle a já jsem to věděl a s tím jsem to podepisoval. Jaký byl ten první den, ten první trénink na ledě? No tak ty začátky jsou těžké, ale prostě do toho se dostaneme a já si myslím, že to bude lepší a lepší. Roman Šimiček říkal, že na první den si vypadal velmi dobře, že chválil, takže máš toho dobrý pocit. Tak, doufám, že mu to zůstane, no, pochválení. Jak ses připravil vlastně sám si, že bez mančaftů nebo s Kladnem, nebo jak ses vlastně připravil? Ne, já jsem si dělal v Třinci letní přípravu vlastně s klukama a já si myslím, že to bude dobrý. Už v úterý první zápas, tak jak je člověk připravený na to? Tak připravený to nevím, ale mě osobně, já jsem spíš herní typ a já se na ty zápasy těším a že to bude tak brzo, si myslím, že to nebude problém. Je tady Lukáš Krenželo, z Liberce se znáte, tak já nevím, uvedení do nového manšaftu, i když je tady v podstatě v úzovkách taky jako nováček, no ale staronovej, takže to tady zná dobře. Jo, lepší, tak které... určitě, jak já tady fajn, tak půlku kluku tady určitě znám a já si myslím, že to bude v pohodě.